Vítejte při sledování prezentace několika základních vlastností systému Cloudia CMS. Zásadní odlišností oproti většině ostatních CMS je orientace na velké množství obsahu. Velkým množstvím mám na mysli tisíce sekcí i článků, zdrojových souborů nebo třeba obrázků. Tomu odpovídá i vzhled administrační aplikace. Zde nalevo je zobrazena struktura celého systému. Hlavní část okna pak tvoří detailní pohled na obsah vybraného uzlu, tedy články v tomto uzlu umístěné. Tento pohled má jednu klíčovou vlastnost. Údaje, které zobrazuje, odpovídají přesně tomu, co byste od dané sekce očekávali. Jednou je to prostý přehled článků, podruhé výpis objednávek vašich zákazníků, nebo třeba výpis produktů z e-shopu. Jak si můžete všimnout, Cloudia nabízí bohaté kontextové nápovědy pro všechny typy obsahu. Celý tento systém pohledů je plně nastavitelný, je snadné zobrazit či skrýt data dle vašich preferencí, přeskupit je a podobně. Další z unikátních vlastností Cloudia je možnost tzv. Inline úprav. Ukažme si například změnu cen u produktů. Totéž lze provést například s titulkem článku. Ale i s jinými datovými typy. S články lze provádět spoustu dalších operací. Je možné je snadno přeskupit, nebo skopírovat či přesunout do jiné části systému.